čo? Ahoj, tak dneska tu jsem s Elizabeth, Lionhand, Jezus znáte. Brachy točí na YouTube, dnes mi pomůže s rybařením ryb. A jdem asi na to. První zájem pro za rybařem, pro vyzvednutí úkolu. A mimochodem její kanál bude v popisku videa, jo, kdybyste se chtěli pěla na videa. Já jdem na to. Dneska budeme lovit white croaker, nějaké bílé ryby. A tak jedem. Trošku jsem to zasekala, holky, to mě mrzí. Takže pojedeme přes takový ten malý mostí, jak bychom jakoby vyjížděli z města. Dáme se hned doleva a tam je takové malé molo, kde budeme jakoby, no tam prostě budeme rybařit. Tam za chvilku budem. Nedívte se, když budu rybařit celkem dlouho, moc mi to nejde, že se mám got dry, but fish is run, nebo tak něco, že mi ryba už zdrhla prostě. Jako vždy, že. Já jsem se bagla, hodila mě to do vody, takže mi to padlo zase na pláž. Když mě to nehodilo, tak jdem na to. Si to lovíme. No a moc se nám zatím nedaří. To bude na dlouho asi mě to rybaření, co? Ale nás to zdraví, Elizabeth nás to zdraví, dojde, protože mi to plete. Elena a Elizabeth, no. Prostě jsem celá já. Tak já to asi na chvilku stopnu a ukážu vám už aspoň jednu rybu. 2000 let později. Tak a už mám jednu rybu, white croaker, jsem jednu chytla na konečně po dlouhé, hodně dlouhé době. Zase mi zdrhla, jako vždy. No, už mám druhou, ty, já jsem dobrá. Moc dobrá ne, že? Tak máme třetí, konečně, dneska se mi trochu aspoň daří. Celkem. Zase ne, to jsem já poběchytla, nebo no, zase moc brzo. No jo, tak u mě to je vždycky na dlouho, jak vždy, že? No ne, jak vždy. Poprvé. Zase mi zdrhla, got away. No, když bude ta čtvrtá, by mě zajímalo. Pořád mi utíkají ty ryby, to už není nic snad možné, jak mi pořád zdrhají. Mimochodem, jestli se ptáte, proč Elena zrovna neloví, tak si zaplnila prut ve stáji, že samozřejmě. Už mám všechny ryby, tak úkol pojedem odevzdat a to bude asi všechno pro tohleto video. Jenom připomínám ten kanál prostě od Elizabeth na kanálu prostě. Ta adresa bude teda v mém popisku. Tak to bude asi tak všechno, že? Jo a mimochodem tohleto video je speciál za 10 odběratelů. Já jsem to natočil dříve, pokazil jsem mi notebook, takže za to se moc omlouvám. Tak to bude vše teda asi. Hotovo. Tak čau, my se s Elizabeth loučíme.